z autobusu a mám záluz na tilty. Letím na nejbližší barák, beru si shieldy. Vidím modrou pumpku, taky hnedka čapnu a jdu na ovce zmatených no-skin plebů. Fortnite, all night, jdu si pro vítězství, jedu sola, ale sklady mi to jistí. Skarka, Sniffa, Minička a Medkit, teammate a nic víc, abych mohl zvítězit. 100 lidí pohromadě, jeden na fajnovej let, nasadaj do autobusu připravení na odlet. Třeba do Tilted kam to světeletí nebo Junk, všude na deši na komu smetí. Anarchie a krse se veslavně povaluje skár, bacha na keříky, může to být i nějaký kár. Hází po špině Lucky Landing nebo mozlými duchy prolité Haunted Hills. Slyším výstřely, tak se hned stavím krytí. Nevím odkud jsou enemy skrytí.